Třeba 1x1 je, že jo, 1 a vždycky to bude 1, když nezměníš ani jednu stranu. Ale když najednou z jedničky uděláš dvojku, tak máš 1x2 je 2. A tam jde o to právě si zjistit, co se pod tím číslem schovává, jaký ty čísla tam máme a naučit se je tam házet vědomně a nenechat vlastně ty automatické reakce a toho autopilota a ty automatické programy, aby za nás reagovali, protože ty jsou často tyhle věci jsou vytvořený v raném dětství nebo v nějakém dospívání a my si je potom sebou táhneme celý život a oni už prostě nefungují. Oni splnili nějakou svoji roli, jo, všechno to, co děláme, má nějaký smysl, ale velká část toho je jenom prostě dočasný řešení. Byla to nějaká akce na tehdejší situaci. Ale my to potom vezmeme a aplikujeme to na celý zbytek života, i když ten život se konstantně mění.